Máme za pár týdnů a pár dní volby do krajů a do Senátu. A bylo by dobré připomenout to, co Radek vytvořil, protože to je opravdu dobrá metodická pomůcka pro to, jak se rozhodovat při tom, kdy chci nebo nechci někomu vhodit hlas. Jinými slovy, Radek na svém portálu nebo na vašem společném portálu, protože vy jste tým lidí, které ty reprezentuješ, tak Pravda o vodě, tak vlastně tam děláte takové přehledné tabulky pro nás, obyčejné lidi, kteří jdou jednou za čas k volbám a můžou se zorientovat v jednoduché tabulce o tom, jak ten, který onen, v tomto případě v těch krajských a senátních volbách, které teď budou 19. a 20. září, ano. Tak vlastně ta tabulka je namířena na těch 27 senátorů, kteří stávajících 27 senátorů, kteří z nichž ne úplně všichni, asi zřejmě nějakých 23, bude znovu kandidovat, obhajovat ten svůj post v Senátu, tak na ně ta tabulka je zaměřená, a to ve třech kategoriích. A my vlastně, abychom se v tom mohli zorientovat společně, abychom vám mohli ukázat, jak na tu tabulku nahlížet, tak si asi teď projedeme, že? Tak já vlastně si bych mohl tu kameru otočit na tabulku a projedeme. Můžem, je to v podstatě, ta logika vychází z toho. Máme nějaký projekt, který se jmenuje Pustme politiky k vodě. Pustme politiky k vodě. Prosím vás, ono to, samozřejmě chápete, co tenhle název znamená, ale on není myšlený a priori negativně. On je naopak myšlený v první fázi velmi pozitivně. Nemůžeme chtít po někom, kdo o nás rozhoduje, a o našich rodinách, o našem životě, ale nezná tu problematiku, aby o ní rozhodoval s nějakou bez znalosti věci. To znamená, pusťme je vodě tím, že jim dáme informace. A my je informujeme v podstatě 6 let. Podle toho, jak přicházejí rozsudky, jak nějaké důkazy. A vždycky jim pošleme, a už jsme zjistili, že jim to musíme doručovat vytištěné, doporučeně poštou s dodejkou, protože oni se pak tváří, že to nedostali, nebo že jim to asistent nepředal, nebo že jim to podatelna nedala. Jako těch výmluv jsme slyšeli moře, ale dodejka je prostě jasná. A ještě k tomu už mu říkáme, nemusíš to ani tisknout, my jsme ti to vytiskli, stačí, když umíš číst. Když ty informace mají, tak už za těch 6 let té práce, nikdo nemůže říct, že neví, co se tady páchá kolem vody, kdo to páchá, kdo je za to zodpovědný, jak na to lidé a stát a obce, města doplácí. A to je velká část toho projektu Pusťme politiky k vodě, to je ta první část. Druhá část je, aby se k tomu museli vyjádřit. A to byla ta petice, a ona, pozor, ta petice pokračuje, kdy jsme šli do toho zákonodárného orgánu a vysvětlili jsme a řekli jsme, tady máte důkazy, tady jsou fakta a tady máte řešení. Zaveďte těch 10 principů, které ta petice požaduje. Zaveďte to do legislativy, do správy, do systému správy té vody. A z vody se stane služba občanům, protože to jsou ti, kteří to všechno platí. To znamená, už z toho nebude kšeft překupníku, koncernu, oligarchu. Prostě budou ti lidé, kteří to zaplatí a vždycky to zaplatí jenom lidé, tak těm ty investice do toho vodárenství budou přinášet prospěch. Nebude to v zisku, bude to v čisté vodě, bude to v obnovených trubkách, to znamená dalším generacím. A to je smysl celého toho projektu. Tady museli reagovat, protože ta petice prostě tam v tom senátu byla. A tím se museli odkopat. No a oni se odkopali a v tom případě vznikl seznam, který jasně říká, tento člověk hlasoval pro nápravu, ten se zdržel, ten na hlasování radši nepřišel a ten hlasoval proti. No a teď jsme se dostali do situace, že tu máme volby, druhé volby, co existuje projekt Pusťme politiky k vodě. Po tom prvním kole 9 z těch, co hlasovali proti, už tam není. Lidi prostě si podívali, jak ten člověk jednal v tak zásadní věci a řekli si, aha, tak on 6 roku jednal tak a tak. Bude jednat asi stejně v dalších. V 6 letech, když se tam dostane, já ho tam nechci. Nebo někdo řekl, já ho tam chci. To je svobodná vůle každého. To je to, co si říkal. A udělali jsme ještě jednu věc, kterou jsme předtím tolik nedělali, ale teď jsme ji udělali systémově. Začali jsme zveřejňovat v sociálních sítích. Člověk, který je z Prahy, kandiduje v Praze, řeknu příklad pan Drahoš, kandiduje v Praze, znovu obhajuje mandát, a tak v Praze a v okolí, řádově 100 kilometrů kolem Prahy,
se na sociální síti Facebook zobrazujeme informace o tom jeho projektu, o tom jeho profilu. Jenom lidem, kteří jsou kolem Prahy. V Ostravě pan Sulovský, zase lidem jenom z Ostravy. Jak se ti lidé postavili k řešení vody? Jaké jestli informace? Má být v našich rukou nebo ne? A jaké informace dostal, jak na ně reagoval, jak komunikoval, jak k tomu přistupoval. Jede ta reklama, díky za podpoře lidí, na rovinu klobouk dolů, lidi se složili, něco dává nadace, je to v nějakém poměru 2/3 nadace, 1/3 lidé a rozjíždíme teďka darovací projekt, to si dovolím teda tady říct, kde právě teď měsíc předtím chceme dát poměrně hodně financí do toho, aby se to k lidem dostalo. Protože to, že to máme na webu, je jedna věc, ale to má hodnotu pro ty lidi, kteří budou volit, aby věděli, kdo je kdo. V tom Senátu je v tuto chvíli řádově 20 rozumných lidí. Z pohledu vody, pardon, ale ono to ukazuje se i v těch dalších věcech, v těch dalších hlasováních. To jsou ti, kteří tam zůstávají, nebo teď budou znovu kandidovat? Někteří jsou dokonce i mezi těmi, kteří zůstávají, kteří tam zůstali, ale celkově v tom počtu 81, beru čtvrtina je lidí, kteří jsou rozumní, kteří si nechají ty věci vysvětlit, nebo dokonce na to mají jasný názor a nebudou měnit názor. To je čtvrtina. K tomu potřebujeme k majoritě. V takovém orgánu jako zákonodárný potřebujete mít většinu. To je 41. 21 lidí rozumných nejsme schopni volit, když volíme, když budeme informováni. No to mi neříkejte. Já říkám, že po těch prvních volbách 9 z těch, kteří hlasovali proti, už tam není. A vzrostl počet těch, kteří byli rozumní, kteří jsou noví a kteří s náma reagují, komunikují. A myslím si, že když vyměníme dalších 10, nebo jo, z 15 a z toho přijde dalších 5-10 rozumných, tak jsme na 30. Kolik nám chybí k té majoritě? Možná bude muset počkat ještě další volby, dobře, ale taky možná ne. Toto je tabulka. Jak hlasoval váš senátor, který v roce 2024 obhajuje mandát o vodě, o zachování hotovosti a o Istanbulské smlouvě? To krásně přehledné, kde si můžu rozklikat asi zřejmě, ano. Kdo co, jak se choval, jak hlasoval, tak nás tím prosím, Radku, proveď. No, ono to je opravdu jednoduché. Je to všechno na stránkách pravdaovodě.cz/senat/2024. Krásná tabulka. Ukaž tedy, prosím tě, sroluj to. Čili tady máme na začátku číslo obvodu, potom je, odkud je, jako ze sídelní město, senátor jméno, příjmení, petice o vodě, jak, jestli hlasoval pro nebo proti, tady je většina proti. A tady dále je tady ještě právo na hotovost a Istanbulská úmluva. A vodárenský profil, který už se ukazoval v těch dvou případech. Ano, to jsou ty konkrétní informace, co ten člověk 6 roku dostával k vodě, jak reagoval, jestli se přidal, nepřidal, jestli to řešil, jestli se ptal, jestli měl zájem o schůzku. Když si vezmeme pana Drahoše, on byl předsedou petičního výboru a u něj opravdu některé reakce byly šílené. Požádali jsme ho, aby zápisy obsahovaly pravdivý obsah. Neobsahují a odmítli něco doplňovat do zápisu. A mimo jiné odmítli třeba to, že jsme požádali, aby bylo napsáno, že jsme na petičním výboru předložili informace, aby bylo napsáno, jaké informace jsme předložili. Nenajdete nikde v žádném zápise, jaké informace jsme předložili, jaké důkazy, jaké rozsudky. A když jsme řekli, že předložíme další důkazy, tak nám bylo řečeno panem Drahošem, šílená věta. To, že vám váš petiční výbor poslal nějaké materiály, je naprosto v pořádku. Vy jste řekl, že dostávám ještě něco. Nicméně naším úkolem je ukončit šetření petice. Není účelem tohoto slyšení vracet se zpátky k materiálům a k petici. Přeloženo pro mě, přeloženo češtiny. Prosím vás, nic dalšího neposílejte. Naším cílem je to formálně projednat, co se stalo a končíme. Jako jo. Ale to je detail, ale ty detaily si konkrétně u konkrétních lidí, prostě, které tady máte, kteří budou obhajovat mandát, opravdu jste schopni najít. Je to hodně práce dát to takhle dohromady, ale je to podstatné. Je to hlavně hodně práce pro vás, aby vy jste to dali dohromady tak, jak jste to dali dohromady, ale je to úžasná komfortní služba pro potenciálního voliče, který se rozhodl jít k volbám, že vlastně se už nebude muset, víš, jak to je, kolikrát se lidé rozhodujeme, když přijdeme až do té volební místnosti nebo těsně předtím a jednáme na základě nějakých emocí, nějakého chvilkového rozhodnutí na poslední chvíli. A tady to rozhodnutí může být zodpovědné, opřené o argumenty, o fakta, kdy sledujeme nějakého člověka, který kandiduje v průběhu více let,
jak se k tomu nebo onomu tématu choval. A z toho vyplývá, jestli my mu tu důvěru dáme nebo ne. To my chceme, aby ti lidi měli fakta. A já dokonce říkám, prosím vás, za prvé, nevěřte nám. Nevěřte politikům, nevěřte koncernům, věřte sobě. Ta vaše tabulka v rámci projektu Pravda o vodě je důsledná právě v tom, že mapuje člověka opravdu v průběhu více let v těch jednotlivých tématech, které jsme tady zmínili o vodě, hotovosti a Istanbulské úmluvě. Postupně budete přidávat ještě další. Takže tady se krásně vytváří v průběhu let nějaký plastický obrázek toho, jak každý ten jeden člověk v té práci se choval, pracoval nebo nepracoval. Já si myslím, že... A podle toho vy mu můžete dávat nebo nemusíte dávat svůj hlas volbách, pokud jste se rozhodli, že k těm volbám půjdete. Chtěl bys ještě něco dodat k tomu, než se rozloučíme? Já myslím, že by bylo dobré říct, že ta tabulka neprospívá jenom lidem, ona prospívá i těm politikům. Protože samozřejmě těm rozumným politikům, kteří hlasovali pro, tady v tomto případě je jenom bohužel jeden v těchto 27, v těch ostatních třeba jich bylo víc, tak samozřejmě panu Adámkovi, který je ze Šumperka, kde se voda vrátila do rukou měst a prosazují teďka, že všechny ty peníze se reinvestují a nemůžou zdražovat, protože zjistili, že fakt budou muset hodně investovat, nemůžou zlevňovat vodu, musí prostě investovat do obnovy infrastruktury, protože ta je v dezolátním stavu, tak jemu rozhodně nevadí to, že existuje vodárenský profil, na kterém je napsáno, že ho informujeme, že hlasovalo pro petici, že chce, aby voda, to, co se od lidí vybere, aby skončilo ve vodárenství, aby lidi měli garantované právo na vodu v ústavě, aby se orgány činné v trestném řízení a podobně začali zabývat tím, jak se dostali koncerny k naší vodě a tak dále. To znamená, těmto lidem to prospívá. Jsou lidé, kteří hlasovali proti, řeknu paní Chalanková. Ano. Ale tu jsme začali informovat, poslali jsme jí podklady. Ano. A ona zareagovala tak, že nám řekla, já si ty vaše podklady projdu, protože mě to začalo zajímat. Děkuji, pane Novotný, to napsala 28.11.23. Já si ty podklady projdu a ozvu se. Ozvala se, potkali jsme se, vysvětlili jsme se a její reakce byla velmi zajímavá, protože ona podepsala petici, omluvila se za to, že tu petici, že hlasovala proti, že to byla chyba a přímo napsala, omlouvám se, že jsem tomu tématu nevěla dostatečnou pozornost, jednak protože mi to času berou jiné témata, co chápu, a současně potvrdí, že v Senátu bylo projednání petice zcela zmatečné. To znamená, ona sama předložila to velmi podivně paní Vítková, proto jsem hlasovala proti petici, dnes uznávám, že to byla chyba. Prosím vás, uznat chybu může jenom odvážný člověk, který má prostě, který prostě ví, že chce, aby ty věci fungovaly. A ona se potom vyjádřila k jednotlivým bodům petice, tu petici podepsala, vzala si petiční archy a sbírá podpisy. Takže vidíte sami, že to má pozitivní vliv i na lidi, kteří prostě byli ve své době proti tomu, dneska jsou na to a řeknu, prosím vás, tady vás asi napadne, aha, blíží se volby a ta paní prostě chytře využila toho, no tak přiznala chybu a teďka bude chtít být znovu jako na té vlně a svést se na tom. Prosím vás, až toto všechno proběhlo, tak ona mi řekla, pane Novotný, já nebudu kandidovat, já to nedělám kvůli toho, abych si dělala na tom jméno, já tomu dělám proto, protože té myšlence věřím. A omlouvám se za to, že jsem prostě tehdy nereagovala, takže jsem si to pořádně nenaštudoval. Kdo tam volí ty lidi? My. Takže my jsme zodpovědní za to, kdo kolem nás bude tam. To znamená, když nám ten člověk nevoní a nevoní nám, protože si zkontroluje, jak pracuje, no tak ho nevolme. To je jednoduché. Dámy a pánové, krásná tabulka, propracovaná, spousta práce. Určitě umíš to nějak vyčíslit, kolik... Nečíslíme. Nečíslíte. Dívejte, jedna věc je to mít na webu, dát si s tím tu práci, druhá věc dostat to k lidem. To je to nejpodstatnější. Ať to slouží a pak ta práce měla smysl. Tečka. Neřežme, že to je moře práce. Je to moře práce. Je to 6 roků informování. Je to moře práce. No, ve tvém případě více 22. Než 20. 22. 22 let práce a ty taková krásná tabulka, na základě které jako my se dnes už můžeme rozhodovat v některých těchto konkrétních příkladech u jednotlivých senátorů, jestli jim ten hlas dáme nebo nedáme. Už je to jenom na nás. Radku, chceš dodat něco na závěr? Mně napadá jediná věc, hrnaně, pojďte volit.
Děkuju lidi, děkuju za to, že vůbec přemýšlí to, co se v té společnosti děje. A asi všichni chápeme, že pokud nebudeme dělat nic, tak se samo nic nenapraví. A pokud nepůjdeme k volbám, tak oni se zvolí mezi sebou. To znamená, je na nás. To je náš hlas, naše rozhodování a nesmíme dopustit toho, že někomu dáme náš hlas a on nám pak řekne, tak pozor, já mám tvůj hlas, takže mlč. A 6 roků si tady budu teďka bačovat. Pojďme si tam zvolit lidi, kteří řeknou, já jsem dostal váš hlas a pro mě to je respekt, já jako pokor, s pokorou ho přijímám a jdu pracovat.